Good evening, good afternoon. Thanks to Milan Paul. Dobré odpoledne, děkuji, pane Pole. Bylo mi řečeno, že bych měl představit Národní pedagogický institut a také další informace týkající se této organizace této konference. Já mám tu čest, že působím jako ředitel této organizace. Je to vlastně kombinace z pěti institucí, protože ministr školství dával tyto organizace dohromady asi posledních 5 nebo 10 let, nejsem si úplně jistý, ale stále tyto organizace jsou tak nějak dohromady a my jsme vlastně výsledkem sjednocení asi těch přibližně 5 organizací. Já myslím, že tato fúze už postupně bude u konce, protože už nejsou žádné organizace, se kterými bychom se mohli sjednotit. Je možná jedna nebo dvě, ale nemyslím. Vypadá, že jsme se dostali do konečné fáze sjednocování a máme celkem asi 800 stálých zaměstnanců a potom asi dalších několik stovek lidí jako externích pracovníků, kteří s námi spolupracují. Já působím jako ředitel této instituce 2 roky a po tom posledním sjednocení se mě lidé ptali, a co tam teď děláte v této instituci? Já měl jsem 2 možnosti. Buď začít vysvětlovat každou aktivitu, kterou realizujeme, a vyjmenovat veškeré učební osnovy a veškeré projekty, a nebo se zeptat na maturitu, to je závěrečná zkouška na středních školách jako poslední krok středního vzdělávání v České republice. Je to každopádně i politická otázka. A když se někoho zeptáte, víte, jak vypadá maturita? Ano, víme, ale je to vlastně jediná věc, kterou se nezabýváme. Jinak se zabýváme úplně vším. Takže je to základní vzdělání, jsou to školky, jsou to odborné vzdělávání, odborná příprava, vytváření učebních osnov. Jakákoliv instituce, která patří k ministerstvu školství a která podporuje vzdělávací systém, je taková vlastně rodina, která se setkává pod naším institutem. Patří sem i SIPO, což je systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Nejsou to tady jenom ředitele, ale i učitele. A já bych u této příležitosti chtěl zmínit, že je opravdu důležité podporovat profesně učitele i ředitele. Možná ne podporovat je přímo, protože je tady asi 10 tisíc. škol, ale chtěli bychom vytvořit vlastně takovou páteřní podporu, páteřní síť, a chtěli bychom zdůraznit konkrétní kroky, které jsou nesmírně důležité. A to je například vyhledávání talentů, informovat ti, kteří přemýšlí o tom, že by se stali vedoucím pracovníkem ve školách, a také jim poskytnout určité poradenství a zvýšit jejich informovanost, vysvětlit jim, o čem taková práce je, co to všechno obsahuje, také podporovat starosty, protože v České republice to jsou právě starostové, kteří jmenují ředitele škol.
Už máme asi 4,5 tisíce základních škol prvního stupně a máme opravdu velké množství obcí a starostů. Je to skutečně velká oblast, kterou není jednoduché řídit a ovlivňovat. Máme také povinnou školní docházku, kterou děti musí absolvovat, a také máme určité požadavky na vzdělání ředitelů. Takže pokud se chcete stát ředitelem, tak toto musíte absolvovat. Je to taková sada pro přežití, kterou musíte absolvovat, ale ředitelé škol jsou lidé, u kterých předpokládáme, že budou vědět automaticky, přirozeně, že budou vědět, jak vést školu a že se nemusíme soustředit na to, jak je vzdělávat. Někdy si myslíme, že stačí jenom předpisy, ale to také není dostatečné. Chtěli bychom se zaměřit na pedagogické vedení, abychom zajistili, že ředitelé vědí, co je jejich hlavní náplní práce. A to je to, co se děje ve třídách. Povinné vzdělávání je důležité, ale po něm by mělo následovat síťování. A potom by je také důležité se vzájemně podporovat. Vzájemně podporovat také začínající učitele. Takže to je vlastně taková páteřní síť podpory, která se skládá z jednotlivých kroků. A tu bychom chtěli konsolidovat a nabídnout všem organizacím, které potřebují. Také organizujeme vlastní kurzy, projekt jako je SIPO, připravuje a popisuje některé z těchto kroků. A my bychom chtěli tuto páteřní podporu nabídnout všem institucím v rámci krajů, také neziskovým organizacím, abychom byli schopni ji používat v praxi a byli schopni i odkazovat na jednotlivé kroky této podpory. Myslím si, že před 3-4 dny ve čtvrtek. Teď nevím, co máme dnes za den. Před několika dny. My jsme otevřeli nový program, spustili nový program, který je zamýšlený pro 70 nových ředitelů, kteří by měli začít vlastně s tímto novým programem ve fázi 3, v třetí fázi. A budu se tam věnovat nejenom těm administrativním záležitostem. My pevně doufáme, že právě tam se budou rozvíjet i svoje dovednosti řídit, vést. A my jsme přesvědčeni, že společně se všemi kolegy z Národního pedagogického institutu jsme schopni to nějakým způsobem dát dohromady, protože máme celou řadu programů, nejenom v rámci našeho Národního pedagogického institutu. Jsou to programy právě pro ředitele škol a vedoucí pracovníky ve školství. Téměř každá organizace pedagogická něco takového dělá. Nicméně já jsem přesvědčen o tom, že ředitelé a celá řada ostatních je trošku zmatená. Říkají si, co to je, každý vytváří nějaký program, zní to všechno velice profesionálně, vedení, řízení, duševní pohoda, ale velmi často jsou to velmi podobné programy. Snažíme se to prodat pod novým jiným názvem. Nějak hezky to
zabalit, ale důležité je, aby bylo zjevné, co vlastně se skrývá za tím názvem a kde je možné to dohledat. Myslím si, že to není žádná komplikovaná věda, není potřeba mít stovky různých podpůrných programů, přednášek, kurzů. Chtělo by to spíše takové zjevné, zřetelné, jasně čitelné kroky, srozumitelné pro každého, aby každý věděl, co se skrývá za čím. A to si myslím, že je něco přesně, co bychom chtěli podporovat, spustit, tomu bychom chtěli dávat podporu. Byla by to podpora nejenom pro školy, byly by to podpora pro vzdělávací instituce, aby mohli vlastně využít celý ten rámec, věděli, kde co v rámci systému najdou. To je čistě jedna část vlastně toho všeho, co není propojené právě s tou celostátní zkouškou, o které jsem hovořil, a říká se jí maturita. Původně můj příspěvek měl být velice krátký a bohužel není, jak jsem si všiml. Milan tady odpřednášel polovinu za mě, ale teď už si myslím, že nadchází čas, abych předal slovo Sylvii Píchové, a myslím si, že to je to nejlepší, co vás čeká. Děkuji mnohokrát za vaši účast, děkuji mnohokrát, že jste přišli. Děkuji mnohokrát za vaši práci v rámci vašich institucí, v rámci celé sítě, a jak už jsem říkal, přidal bych slovo Sylvii Píchové, která myslím, že jednoznačně odpřednáší tu nejzajímavější část.